Námořní objevy a mořeplavci. Část první. Je zcela přirozené, že člověka nejvíce zajímá to, co nemá a co je pro něj exotické. Stejně tak je zcela přirozené, že je od nepaměti člověk neuvěřitelně zvídavý a zvědavý. A právě tato zvědavost a zvídavost veda lidstvo od počátku jeho existence na této krásné planetě k tomu, že začalo zkoumat nejprve své okolí, poté kraje vzdálenější, vzdálené a nejzdálenější. A to se týkalo i moří a oceánu. Je také zajímavé, že lidstvo a tím pádem i jednotlivý člověk se vždy těší na to, co běžně nemá a co je pro něj tudíž vzácné. Pro nás, suchozemce, je po středem zájmu moře. Nemáme ho a proto se za ním vypravujeme. Kocháme se jeho krásou, vynímáme jeho vůni, obdivujeme jeho mohutnost a velikost, ale také se i trochu bojíme, pokud se může rozzuřít. Proto se dnes poprvé vydejme spolu objevovat to, co lidé kdysi s tak velikou odvahou, ale i zarputilostí objevili, proskoumali a popsali. Pojďme se vypravit opět do historie a za statečnými lidmi, kteří pro nás udělali záslužné skutky. Pojďme se podívat na moře a oceány a na lidi, kteří si je dokázali podmanit. Historie zámořských objevů popisuje pět tisíc let lidského úsilí poznat planetu, na které žije. V tomto velmi dlouhém časovém úseku se střídala období usilovné snahy o poznání s obdobím klidnějším. V jejich průběhu se do historie lidstva nesmazatelně zapsala dlouhá řada jmen, na která by se nikdy nemělo zapomínat. K posouvání lidského obzoru vedla lidstvo hned celá řada důvodů. Od obchodních, mocenských, říct námořní války, ať se nám to líbí či nikoli, posunuli vývoj lidstva často mnohem rychleji, než by k tomu došlo za mírových časů. Někdy byly důvodem rozšiřování geografického obzoru lidstva i náboženství. Velkou měrou k němu přispěla i věda, ale nesmíme zapomínat i na pouhou snahu o dobrodružství. To vše bylo příčinou rozmachu nejen touhy po poznání a objevech nepoznaného, ale vedlo to i k rozvoji a pokroky ve stavbě lodí a nakonec i v mořeplavbě. Nejstarší dochované zprávy o objevitelských počinech pocházejí z doby kolem roku 1500 před naším letopočtem. Omezené možnosti pohybu člověka vedly k tomu, že se ohniska civilizace zpočátku vyvíjela se značně izolovaně. Do částečného styku přicházela až koncem starověku a to především rozvíjejícímu se obchodu, ale i kolonizací. Velmi exponovanou oblastí byla oblast Středozemního moře na rozhraní hned tří kontinentů – Afriky, jihozápadní Asie a jihovýchodní Evropy. Zde v počátcích mořeplavby vynikali především egypťané, féničané a později řekové a římané. Egypťané se zpočátku v lodní dopravě orientovali především na plavbu pouze po Nilu po řece, bez níž by tato dlouhotrvající a úžasná civilizace nikdy nevznikla. Proto v Egyptě nebyla příliš vyvinuta moře plavba, ale ani objevitelské námořní aktivity. Spíše se zajímali o pevninu. Když pak v Egyptě nazrála doba, kdy byl nezbytný zahraniční a dálkový obchod, začali se první egyptští námořníci zabývat plavbami čistě obchodními. Na nějaké objevitelské plavby přitom ani nepomysleli ale nebylo tomu na pořád. Nejstarší dochovaná zpráva o egyptských objevných plavbách pochází z poloviny druhého tisíciletí před naším letopočtem a je zaznamenána v chrámu Der El Bahri Téb. Vypovídá o tom, že Egyptu vládla žena Faraon Hačepsovet a byla to právě ona, kdo vydal rozkaz na objevitelskou cestu do země Punt. Egyptané někdy psali i v této zemi i PV net. Tato země Punt se objevuje v hieroglyfech poměrně často, ale je uváděna geograficky nekonkrétně jako země bohů, takže její lokalizace, tedy té země Punt, je dodnes hádankou. Teorií, kdyby tato země mohla ležet, je mnoho, jak už to bývá pokaždé, od teze, že to mohlo být dnešní Somálsko, přes domněnky, že se jednalo o území kolem řeky Zambezi a některé hypotézy dokonce tvrdí, že se jedná o jižní cíp arabského poloostrova. Nicméně je faktem, a je to opět vytesáno do stěn chrámů, oni ti egyptiané vlastně byli nesmírně ukeceni, když se to tak vezme, že tehdejší mořeplavci přivezli z této výpravy věci nevídané do té doby v Egyptě. Eben, slonovinu, mnoho zlata, to si egyptiané zvlášť považovali. Ale mořeplavci přivezli i kadidlo, mirhu, voná dřeva a dokonce přivezli i neobvyklá zvířata, například pavijány. Egyptiané z počátku mořeplavby využívali lodí stejného typu, jakými brázdili vody Nilu. Jenom je několikrát zvětšili, aby na delších plavbách uvezli potřebné zásoby. V dobách, kdy Hadčepsovet vysala první objemnou výpravu, však jich bylo středozemní, středomoří, ale i Rudé moře, protkáno hustou sítí obchodních tras. Ve starověku byly zdaleka nejlepšími mořeplaci fényčané. Již v 11. století před naším letopočtem získali naprostou nadvládu v oblasti středomoří. Jelikož však vynikali i jako zemědělci, On to byl vůbec výborný národ, ty féničané. Stali se jejich největším vývozním artiklem právě jejich výpěstky. Na rozdíl od ukecaných egyptianů se mnoho zpráv o fénických námořních výpravách nedochovalo. Jejich plavby byly totiž součástí jakéhosi obchodního tajemství, ostatně podobně jako ve středověku například Španělé a Portugalci ti to také tajili. Dochované informace jsou tudíž jenom zprostředkované a nezřídka i zpochybňované. Je popisována, například se o tom zmiňuje i Bible, fénická výprava do země Ofir. Podle nich to byla záhadná země zlata, kterou féničané na poput krále Šalamouna uskutečnili v roce 945 před naším netopočtem. Také poloha této země Ofir je dosud záhlena tajemstvím. Někteří historikové odhadují polohu této země někde poblíž Indie, jiní dokonce až v Peru. Ale mnozí historikové se naopak domnívají, že je téměř nemožné, že by se tehdy mohli dostat až tak daleko a kloní se k názoru, že se zřejmě jednalo o území někde poblíž Somálska či Mozambiku. Ale jistě to dneska ještě nikdo neví. Dejme nyní na chvíli slovo antickému historikovi Herodotovi. Ten skutečně procestoval kolem roku 450 před naším letopočtem Egypt a zjistil, že faraon Neko II. byl prvním, kdo v letech 606 až 604 před naším letopočtem vyslal právě Fénické moře plavce jako námezní sílu, aby se pokousili plout rudým mořem na jih do Indického oceánu tak dlouho, dokud jim to podmínky dovolí. Je zajímavé, jak získávali potraviny na další cestu. Oni totiž na dlouhý čas zakotvili u břehu, zaseli, počkali na úrodu, sklidili a pak zase pokračovali v plavbě. Třetím rokem tak propluli Heraklovými sloupy. Dnes je to známý Gibraltarský průliv a poté se vrátili do Egypta zpátky. Faraonovi samozřejmě popisovali zážitky. Říkali, že při obeplování jižního cípu Afriky, tedy dnešního misu dobré naděje, tedy tyto názy samozřejmě neznali, ani nevěděli, že obeplovali Afriku, ale oni říkali, že uviděli náhle slunce na pravé straně, to znamená na severu. A tehdy právě toto sdělení bylo příčinou, proč jim to s nevěřil. Slunce na severu přece být nemůže, tvrdil, ale pro dnešní historiky s geografickými znalostmi je právě toto tvrzení důkazem, že se Féničané opravdu ocitli až na jihu Afriky. Jediným zatím nevyřešeným problémem je to, jak Féničané propluli od Senegalu k Gibraltaru, neboť tehdejší lodní technika nedovolovala lodím překonat velmi silný kanárský proud a severní větry u západní Afriky. Tato zpráva se dochovala v Herodotově knize v pořadí čtvrté. Jinak faraon Neko II. vládl v letech 610 až 595 před naším letopočtem. Od, první, od počátku prvního tisíciletí před naším letopočtem až do začátku našeho letopočtu neměli pak Féničané ve Středomoří žádné konkurenty. Na svých četných zám námořních plavbách zakládali při pobřežích kolonie, z nich je nejvýznamnější Kartágo, založené kolem roku 825 před naším letopočtem. A právě kvůli expanzím vynalezli Féničané speciální typ lodí. Byly to lodě válečné. Předtím nebyly válečné lodě. Jejich stavbou později zdokonalili právě kartaginci, teda těch válečných lodí. Od těchto dob se začaly námořní lodě dělit na obchodní, osobní a válečné. Jsou popsány plavby Feničanu do Atlantiku a běžně pluly do Británie pro Cín. Který byl naprosto nezbytný pro výrobu bronzových zbraní a bronzových výrobků další. A jsme u dalších skvělých mořeplavců, tedy po féničenech, u kartaginců. Ti uskutečňovali složité a nákladné námořní expedice pořádně daleko. První písemná zpráva, původně psaná punsky, jen pro vysvětlení, féničanům se říkalo punové. O námořní plavbě byla později v helenistické době přeložena do řečtiny pod názvem Periplus a dodnes se zachovala. A líčí výpravu Hanona, kterou podnikl kolem roku 500 před naším letopočtem. Tehdy flotila 60 lodí vyprula z Kartága s cílem najít vhodná území pro zakládání kolonií. Propluli už tehdy známými Heraklovými sloupy, pak pluli podél pobřeží západní Afriky, až se dostali k dosud neznámému světu. Psali, že po dlouhé plavbě spatřili mořeplavci zemi v plamenech s mohutnou horou uprostřed, na jejímž vrcholku hořel oheň a nazvali ji kočár bohů. Pak přistáli u ostrova obývaného lesními muži, kteří byli nepřátelství, nepřátelští. Toto byl nejvzdálenější bod celé plavby, protože odtud se vrátili zpátky. Dnešní odborníci se domnívají a badatelé, že by se mohlo jednat o oblast Gvinejského zálivu a Kamerunskou horu, která je jedinou sopkou při západním pobřeží Afriky. Nebudu se už zase rozšiřovat o Kartagincích a hned se dostávám k dalším skvělým mořeplavcům starověku k řekům. Ti byli prvním národem, který se nejen vydával na cesty do neznámých zemí, ale také o svých objevech zanechal rozsáhlé a ucelené záznamy. Řada z nich se dochovala. Celá řada kapitánů lodí, vydávajících se na plavby do neznáma, si vedla totiž podrobný deník, zaznamenávající průběh plavby den po dni a lze tudíž říci, že to byly právě řekové, kdož položili základ pozdějším lodním denníkům, jak je známe dnes, a které jsou nezbytnou součástí i každé dnešní plavby po moři. Za asi nejvýznamnějšího řeckého starověkého cestovatele může být označen Pítea ze Zmasílie. Motivem jeho cest byl obchod, snažil se získat cín a jantar. Bohužel se z jeho zápisu zachovaly jenom zlomky a pro další pozdější starověké autory, například Strabona nebo Podbiose, byly jeho popisy natolik překvapivé, že jim nedůvěřovali, A proto neměli Piteásovi zápisy takový význam, jaký by si zasloužili. Dnes po pečlivém proskoumání zbytků jeho zápisu je zřejmé, že psal skutečnou pravdu. Pitáze z Masílie byl především, jinak Masílie byla, byla Marsejnešní, byl především obchodník, až na druhém místě pak zeměpisec a zeřící, že i průzkumník. Žil v letech 380 až 310 před naším letopočtem pocházel z řecké kolonie Masýrie, jak už se říkal, je to dnešní Marseille ve Francii. Podnikl námořní cestu na britské ostrovy, a to právě kvůli cínu, který se tam hojně těžil, ale pak se vydal dále na sever a pravděpodobně to byl právě on, kdo se dostal poprvé až za severní polární kruh, kde narazil na souvislou ledovou plochu. Dál už samozřejmě nemohl. A právě popis zamrzlého moře souvislou ledovou vrstvou byl příčinou, proč mu jihoevropští, tedy řečtí spisovatelé a historici nevěřili. Neboť si nedokázali představit, že by to mohla být pravda, že by se také moře pokrylo neprostupnou bílou hmotou. Nikdy to neviděli. Tak se není co divit. Na jihu totiž moře nikdy nezamrzalo a nezamrzá. On, ten Piteas, byl vůbec velmi zajímavý člověk. Přestože nepocházel z patricijského rodu, získal vysoké vzdělání, především matematické a astronomické. Pečlivě studoval teorii Pythagora, ve které tvrdil již tenkrát, že je země kulatá, tedy Pythagoras. A Piteas to potvrzoval důkazem o pohledu z moře na pevninu, která se postupně objevovala ale dále i pozorováním stěžňů ostatních lodí. Byl současníkem Aristotela a od něho věděl, že učenci té doby již spočítali obvod kulaté země koule poměrně přesně, když uvedli, že měří čty, asi 400 tisíc a stádií. <kly> Dnechní znalosti tento antický výpočet jen s malou odchylkou potvrzují. Již dříve používali féničané přístroj na určování zeměpisných šířek. Jmenoval se Gnomon, Gno, Gnomon. Řekové jej kolem roku 575 před naším letopočtem od nich převzali a Pítá s ním uměl velmi dobře zacházet. A jen jako příklad uvedu, že pomocí onoho Gnomonu určil zeměpisnou šířku Marseille, na 43. stupeň a jednu minutu severní šířky, přičemž dnesní, dnešní současná moderní měření ukázaly 47 stupňů a 17 minut. Není to úžasná přesnost, když uvážíme, že gnomon je pouze kolmá tyč přesné výšky, která může ukazovat nejen čas, ale i úhel stínu vůči poledníku, a délka stínu je nepřímo uměrná úhlové výšce Slunce nad obzorem. Takže umožňuje určit nejen část roku, ale již i zmiňovanou zeměpisnou šířku. A tímto nedokonalým přístrojem určil zeměpisnou šířku Marsej téměř přesně. Abych nezamomněl, Pítar se pravil již dříve na jich. Například procestoval v oblasti Španělská a studoval tam slapové jedy. Slapové jevy, tedy aby to bylo srozumitelné. Zabýval se tam, proč je příliv a odliv. A byl to právě on, tedy Píteas, kdo velmi správně poukazoval na roli při těchto jevech měsíčních fází. Je to platné dodnes. Na jeho cestu na Blízké ostrově jej vyslala rada města těm radním se říkalo Timůchové. A ti chtěli nejen zajistit přímý obchod s Cínem a Jantarem, ale pověřili PTA se, aby se pokusil o... najít spojení mezi Baltským a Černým mořem. Někteří historikové dokonce spekulují o tom, že jej měl platit a úkolovat sám Alexandr Veliký, ale písemný doklad o tomto vůbec není. Tvrdilo se o něm, tedy o Pításovi, že to je velký mluvka. Proto mu tehdejší smetánka nemohla uvěřit něco, co se neslušovalo s tehdejšími normami společenského chování a znalostí. A tak měl dost starostí, aby jej na tuto cestu týmu chové vůbec vyslali a zafinancovali. Jeho však nelákalo až tak do jednání přímých obchodů, jako to, že toužil poznat nové a neobjevené krajiny. Měl loď, ta se jmenovala Artemis, byla zřejmě Birémou, což je loď s jedním stěžněm a dvěma řadami veslařů nad sebou. Byla asi 45 metrů dlouhá, 7,6 metrů široká a obsluhovala ji na 60 veslařů a na lodi bylo ještě dalších asi 20 členů námořní obsluhy. Po splnění nezbytného obchodního úkolu pak Pítás obeplul celé britské ostrovy těm ostrovům, tehdy se nejmenovaly britské. Když však pítá doplul na poloostrov, dnešní poloostrov Cornwall, tamní lidé byli potetovaní a sami sebe označovali jako pretany a nebo zase jiný kmený priteny, což znamenalo to první pretany malovaní a to druhé priteny znamenalo tetovaní. A byl to právě Píteás, kdo tuto zem pojmenoval jako Pretaniké. Pozdější zeměpisec jeden tento název změnil na Pretania. A odtud to už byl jenom skok, aby vznikl název Británie. Ale prvním, kdo k tomuto názvu dal impuls, byl právě Píteás. Poté, co vyplul dal na sever, kde byl on a jeho lidé svědky velkého hejna obrovských ryb, které hlasitě vyfukovaly ze svého hřbetu proudu vody. Bylo to první setkání řeku s verlimami. Stalo se to u ostrovů, které pojmenoval Orkas. Dnešní Ork A jinak ty verliby se podle něj jmenují Orka, tedy u nás, u nás Kosatka. Na těch Orknejích ostrov Kosatek by se to dalo přeložit. Tam se pak od místních lidí dozvěděl, že ještě dál na, seze, na sever existuje země, kde slunce zapadá jenom na dvě až tři hodiny. A že dokonce, ještě dál existují místa, kde Slunce dokonce půl roku vůbec nezapadá. Pytá z toho žil tato místa poznat a vydal se na sever. A nyní existuje o jeho další cestě opět několik hypotéz. Jedni vědci se domnívají, že se vydal do tehdejší bájné země túlé, která mohla ležet v oblasti středního Norska, jiní se domnívají, že dorazil naš na Island. Dnes se ale vědci po pečlivém přeskoumání zápisů kloní k názoru, že skutečně dorazil na Island, protože ve svých zápiscích popisuje množství hor, chrlících dým a některé i oheň, tedy sopky, kterých je na Islandu hojně. Jenomže námořníkům již vadila zima, přece jenom byli zvyklí na teplo a chtěli zpátky do teplé domoviny. Ale Pítás byl neomlovný a loď směřovala dále k severu. Jenže pak narazili na velmi hustou mlhu, v níž nerozeznávali vůbec nic. Pítás napsal, že se ocitli v děsivé prázdnotě, kde vzduch nasycený vodou, tedy mlhou, splýval s vodou a ledovou břečkou. Takže se mu zdálo, že není ani vzduch, ani země, jenom hustá mlha a ledová kaše. Po nějakém čase, kdy plavba byla velice obtížná a veslaři se vyčerpáním v ledové kaši museli častěji střídat, mlha ustoupila a na obzoru se objevila země. Jenomže Pítás k ní zamířil, ale až k ní se řekové nedostali. Cestu jim totiž zatarasila neprostupná ledová vrstva. Moře bylo zamrzlé, což nikdo z nich nikdy neviděl. Museli se obrátit na cestu domů. Vědci dnes usuzují, že se dostali až ke břehům Gronska. Bohužel se tam k tomu Gronsku nedostali a nepřistáli tam. S potížemi, velikými potížemi nakonec dorazili do Řecka, a přivezli veliký náklad cínu a jantaru. Piteas vyprávěl, že se chtěl dostat do jantarové země. Země s největším výskytem jantaru leží u Baltu, ale věci se domnívají, že až tam nepronikl, neboť v knize, tu knihu nazval Peritů okeánů, chybí nějakékoliv záznamy o úžině Katergatu, Kategatu a dánských ostrovech, po kterých bych musel, kdyby jel do Baltu jet nebo plout. Po návratu jej nadšeně přivítali obchodníci, protože to, co jim přivedl, přivezl, jim skýtalo obrovské zisky, i když si odetli náklady, které na tu výpravu věnovali. Hrozně zbohatli. Mnohem skeptičtější ale byla veřejnost k jeho knize a líčení zážitků. Nikdo mu nevěřil, že by mohlo být moře pokryto něčím bílým, neprostutným a ho měli ho všichni zabláznat. Celá jeho kniha později schořela, stejně jako mnoho cených knih při požáru alexandrijské knihovny. Bohužel. To, co se k jeho z jeho knihy víjí, se zachovalo v despisech dalších, především Strabóna, Diodora Sicilského a Plínia Staršího. Ti všichni jeho knihu četli, zveřejnili ve svých dílech její úryvky, ale ani oni a nikdo z nich mu jeho líčení nevěřil. Zapravdu mu dali až výsledky průzkumu arktických objevů na přelomu 19. a 20. století, například slavného Nansena, který dal Píteovi plně zapravdu. Nejdelší kombinovanou cestu starověku, tedy jak po moři, tak i po pevíně, uskutečnil válečník a dobyvatel Alexandr Veliký. Dostal se až do údolí řeky Indu. O dobyvatelských plánech, cílech a vítězstvích Alexandra Velikého Hovořím v jiném dřívějším cyklu o největších válečnicích starověku. Ale existuje něco, co jsem tam tehdy, když jsem to psal, neuváděl. Věnoval jsem se spíše vojenství, jenomže Alexandr Makedonský veliký, nechal na svých tažených provádět i zeměpisná a přírodověcká pozorování, a co je hlavní, nechal na nich vypracovat poměrně na jejich základech poměrně podrobné mapy dobitých území. Tím se zasloužil o to, že se geografický obzor řeku zdvojnásobil. Velmi významně se zasloužil o geografické řecké poz poznání v pátém století před naším letopočtem také Herodotos, který navštívil řadu zemí, o kterých psal. Napsal tedy Herodotos, to byl historik, napsal devíti svazkové dílo Historia které se ovšem mimo historii popisovaných zemí zabývala i geografií. Ten vyslovil zároveň milnou domněnku o spojitosti řek v Africe Nilu a Nigeru, která vědce tato domněnka mátla ještě v 19. století. Tím bych skončil povídání o starověkých objevech Řecka. A víme, že po Řecké následovala římská říše. Ale je zajímavé, že co se týče námořnictví a především námořních objevů, tak tady se do historie Římané vůbec nezapsali. Římská expanze probíhala především po souši a jejich námořní lodě jenom velmi zřídka opouštěly dobře zmapované středozemní moře, kde se účastnili samozřejmě jejich válečné lodě neskutečného množství válečných námořních bitev. Ale, na objevné plavby se římané nevydávali. A tak se přesuneme do středověku. A hned se pustím do skvělých mořeplavců, do vikingů. Byla to první skupina evropských národů, která navázala na starověké objevitelské cesty a začala mapovat i zámoří. Přitom se ovšem nejednalo pouze o objevitelskou činnost, za jejich cestami byla kolonizace objevených nových území. Tak se jim postupně podařilo kolonizovat Island, Grónsko a kolem roku 1000 se slavný Leif Erikson dopravil téměř 500 let před Kolumbem do Severní Ameriky. Podívejme se na tento zajímavý, ale přitom nesmírně krutý a bojovný národ blíže. Ovšem, s ohledem na jejich mořeplavectví, nikoli válčení, i když se tomu zřejmě asi nevyhnu. Vikingové jsou nejistého původu. A první záznamy o nich jsou z jižní Skandinávie. Ale vyskytovali se i na severu, nejčastěji v dnešním Norsku, Dánsku a především Švédsku. Od konce 8. století do konce 11. století podnikali daleké loupeživé výpravy, přepady, nájezdy a šíleně milovali piráctví, ale také mání obchod. Zásluhou své expanzivní náruživosti se nakonec usídlili v mnoha částech tedejší Evropy. V tomto období, tedy od 8. do 12. století, se v Evropě konzolidovaly evropské státy, a vikingské nájezdy plně představovaly hrozivé nebezpečí. Ale abych vikingům jenom nekřivdil, i při svých loupeživých výpravách pečlivě mapovali severní oblasti v celku podrobně. A to od Anglie až na Island, do Gronska a do Vinlandu, což je zejmě na území Severní Ameriky, kterou objevil právě Life Erikson, a vikingové se tam usadili na severoamerickém kontinentu. Pronikali však dále. Přes Rusko se dostali do Konstantinopole a dále přes Perzí do Arábie, a všude po vodě. A tam, kde místní lid porazili, se usadili a utlačovali ho. Celé toto období je historiky označováno jako vikingský věk měli hluboký dopad na dějiny Skandinávie, britských ostrovů, Francie, ale i Estonska a kijevské Rusy. Byli to zkušení námořníci a navigátoři. Na palubách svých charakteristických lodí, přičemž základním typem jejich lodí byl tzv. Langskip, dlouhatánská loď, a byla to loď válečná. Tento typ dlouhých štíhlých lodí má ve Skandinávii velmi dlouhou tradici. Existence těchto lodí je totiž archeologicky prokázána nálezy, ale i různými nákresy při nejmenším o, o, již od čtvrtého století před naším letopočtem. Tento typ válečných lodí později převzali i jiné národy, především anglosasové, i když se typ lodí postupně měnil. Vynález vikingů pro válečné lodi zůstával – a prakticky tento vynález vikingů u válečných lodí přetrvává dodnes. Nevíte, o co šlo? No, tehdy šlo o takzvanou klinkerovou obšívku. Byly to různě velikými kolíky na boky lodí, připevňována prkna od kýlu po palubu, tak, že horní prkno přesahovalo to spodní. Pro pochopení, takto přesně jsou kladeny na, na, na střechy domů tašky. Tašky. Tím byla loď jakoby zubatá a špatně se zahákovávala, ale také lépe odolávala zápalným šípům. Ten, ta klinkerová občívka tedy sloužila jakás jako jakési dřevěné brnění. Dnešní lodě tuto obšívku používají pancéřovou, ale první s ní přišli právě vikingové. Lodi byly velmi dlouhé, což umožňovalo velký počet veslařů a tím pádem mnohem vyšší rychlost, které ostatní lodě ostatních typů nestačily, takže nedokázali před vikingy ujet. Ta loď měla i stěžeň a jednu velkou plachtu. Měli velmi malý ponor, protože měli ploché dno, bez kýlu, což už opět umocňovalo rychlost, ale i plavbu v poměrně mělkých řekách. A jelikož měli tyto lodě naprosto stejnou přítí záď, nemuseli se v bitvě pomalu a pracně obracet jako ostatní lodě, ve Slazi si pouze opačně přesedli na sedačky. Byla to ohromná výhoda. Průměrná rychlost jejich štíhlých lodí byla v rozmezím 5 až 10 uzlů, což byla taková cestovní rychlost. To je asi 9,3 až 18,5 km za hodinu. Jenomže při potřebě v bitvě a za příznivých povětrnostních podmínek, to znamená, kdy nebyly veliké vlny, dokázali veslaři udělit rodně rychlost až 15 uzlů, tedy 28 km za hodinu. Takové rychlosti žádné současné lodi nebyly naprosto schopné dosáhnout. Samozřejmě takto rychle veslovat lidé, i když byli nesmírně odolní a trénování dlouho nevydrželi, a tak se maximální rychlost užívala až v závěrečné fázi bitvy. Jedna takováto vikingská loď se nachází pečlivě zrestaurovaná v Norském muzeu v Oslo. A je to hodně navštěvovaný hmm, artefakt. A teď se podívám asi na nejznámějšího vikinga, na Leifa Eriksona. Narodil se někdy mezi lety 970 až 980. A to buď na Islandu, anebo v Grónsku. Přesně se to neví a zemřel nejspíše kolem roku 1020, ale není známo kde. Nebyl to žádný neznámý člověk. Byl princem. Jeho otec byl náčelník Erik Rudlý nebo Rudovousí, který jako první viking kolonizoval Island a Grónsko. Měl nejen rudé vlasy a vousy, ale byl nesmírně vzteklý a krutý, takže ten Erik Rudý Všude nebo za sebou zanechával rudou krev poražených místních obyvatel, takže proto ona přezdívka Erik Rudý. A ve stejném duchu, pokud to všem byl doma, což bylo málo kdy, vychovával i svého syna Leifa. Ovšem, od poměrně nízkého, velmi nízkého věku jej brával sebou, což bylo u vikingu obvyklé na své dobyvatelské výpravy. Takže Leif měl dobrou školu nejen co se týče mořeplavby a navigace, ale i v krutosti a tvrdosti a umění válčit. A to přesto, prosím, že se hlásil ke křesťanství. Jako mladíka ho ovšem nebavil tvrdý diktát otce. A tak kolem roku 1000 koupil od dalšího významného vikingského námořníka a cestovatele Bjarny Her Herjolfsona velkou loď, a vydal se s dalšími mladíky najít zemi, o které jim Bjarny vyprávěl, že ji na vlastní oči spatřil, ale z dálky. Byli to mladíci, kterým se jejich přísní otcové taky strašně zajídali. A skutečně řídit se radami starého mořského vlka, tedy Harry Olfsona, dorazili po delší době a dlouhé pavle plavě na jakousi pevninu. Hned se vydali tuto zemi propátrat a nakonec přezimovali tam, kde se jim to nejvíce zamlouvalo a tuto zemi nám nazvali Vinland, tedy buď zemí pastvin, ale nebo taky vína. Zde se ty významy neschodují. A nedávné archeologické výzkumy, tak, tak nedávné, podle historického času nedávno, podle lidského času je to již dávno, přesně v roce 1960, objevil norský badatel Helg Ingstad osadu Lifea Eriksna na ostrově Newfoundland. Asi se jim tam na zimu více dařilo, protože archeologové nalezli přímo na území Severní Ameriky, tedy ne na ostrově Newfoundland, ale přímo na území Severní Ameriky, několik pozůstatků vikingských vesnic. Dařilo se jim tam asi dobře, neboť nálezy hovoří o dlouhodobém užívání vesnic, ale to neznamenalo, že Erikson z druhý jen seděli za pecí proskoumali, popsali a zanesli do map jakousi zemi plochých kamenů. Dneska to je Bafinův ostrov. A ještě zemi, kterou nazvali Markland, tedy zemi hlubokých lesů. Dneska je to Labradorský poloostrov. Jinak ta jejich vesnice je dnes vikingským skanzenem na území Spojených států, protože je velmi zachovalá, tak je chráněna UNESCO, dnes se tato lokalita nazývá Láns o Mídou, česky zátoka Medus. Takže jsem v krátkosti popovídal o jednom typu Vikingů. Byli to spíše Vikingové ze Švédska, a pak byli ale z Norska, byli Vikingové v Dánsku. A tak se na ty Vikingy z ostatních dnešních států podíváme trošku blíže. A pak taky ještě na Variagy. To je taky velmi zajímavé i když je pravda, že o nich budu hovořit jenom v souvislosti s námořními cestami. Další vikingové se ve své rozpínávosti zaměřili na západ. Pronikli do severní Francie a také velmi často pluli do Anglie a společně s norskými vikingy dopluli až do Středozemního moře. V devátém století pak kolonizovali dánští vikingové velkou část Anglie, ze říci, že téměř polovinu Anglie. Ta pak byla rozdělena dokonce na dvě království. Na východě se nacházelo vikingské království, říkalo se tomu Danelou, a na jeho zápomně anglosaský Wessex. To byli angličani, anglosaský, že jo, anglosasové. Ve stejnou dobu pořádali loupeživé a pustošivé nájezdy do oblasti Baltského moře. Nedá mi to, abych se nezmínil i o následcích vikingské kolonizace Anglie a také tak jen ve zkratce. Chování dánských vikingů se vstávalo v Anglii už neúnosné a proto dal roku 1002 anglosaský král Ethelred rozkaz, aby byli všichni vikingové dánové žijící v Anglii povražděni. Nastal masakr, který se ovšem vyhnul právě království Danelou, kde bylo dánské osídlení příliš silné a anglosasové na něj vojensky neměli. Anglii se zachtělo i norským vikingům. A tak norský král Harald z roku 1066 vyrazil s invazním vojskem do Anglie, ale anglosaský král, tehdy to byl Harold Gotwinson, jim invazi odrazil. Jenomže o několik pouhých několik týdnů později se v Anglii vyrodil normandský vévoda Vilém dobyvatel. A což byl potomek vikingského náčelníka Rola a ten, tedy viking, Vilém dobyvatel, Anglosa si v bitvě u Hastingsu porazil a po bitvě se zmocnil vlády nad Anglií. Ze říci, že Anglii ovládali vikingové, nebo spíše jejich potomci, kteří si ale říkali, a to známe už všichni, Normani. Když jsem říkal, že vikingové pocházeli ze severu Evropy, a tudíž tento sveřepý národ nemohl chybět ani ve Švédsku, tam si říkali varjagové. Ti vytvářeli elitní družiny silně ozbrojených kupců a zamířili, zaměřili se na východ. Po moři i po vodních tocích pronikali z Finského zálivu nebo také z Ryšského zálivu, nebo tiž měly kolonizovány pobaltské státy dnešní. A dostali se až k Volze a k Dněpru. A po řekách, protože se uměli skvěle plavit nejen po mořích, ale i po řekách, se dostali až do Černého moře a po něm dokonce až do Byzance. Zaútočili na Byzance, tam ale tu neporazili. A také dějí spolupracovali s byzantským císařstvím. A jejich nejlepší bojovníci, a to je zajímavé, nejdřív obléhali vysoké hradby Byzance, ale protože to byli námořní bojovníci, tak neuměli obléhat, tak to neporazili, ale pak jejich nejlepší bojovníci byli najatí císařem a stali se o, o jeho osobní gardou a nejenom toho jednoho císaře, ale všech pozdějších byzantských císařů. Podle současné teorie byl, takže to bylo zajímavé, že v ty Byzanci a sloužili těm byzantským císařům opravdu věrně a poctivě. A podle současné teorie byl zakladatel Ruska Rurik, protože to byl zakladatel Ruska, já jsem tady dělal už cyklus o Rusku, tak tam jsem o něm říkal, protože se to jmenuje Rusko podle Rurika, tak Rurik byl variak tedy viking. Pravdou všem je, že tato dynastie Rurikovců založila Kijevskou Rus, ze které se později vyvinulo Ruské impérium. Jinak Rurikovci vládli Rusku až do konce 16. století potomci vikingů Variagů. Ze všech vikingských národů se vyčlenili ti nerhorší. Navykli jenom válčit, zabíjet, loupit, znásilňovat, vraždit, a združili se. A vznikly tak zvaní jómští vikingové. Byla to nezávislá organizovaná družina žolnéřů, banditů a pirátů ze všech vikingů, ze všech národností, tedy Švédů, Norů, Dánů, i nebo pobalských a i z toho, z těch ruských variagů. Taky nejhorší se združili a vznikly jomští vikingové. Byla to nezávislá, velmi organizovaná družina žoldnéřů, banditů a pirátů, která působila potíže v 10. a 11. století. Především z norských sák je známo, že působili v Balckém moři a na jeho jižním pobřeží. Tam si také postavili pevnost Jomsborg, podle které dostali svůj pozdější název. Přesná poloha této pevnosti známa není. Nejčastěji však bývá historiky umistovaná na ostrov v Balckém moři, který se jmenuje Volin a je v severozápadním cípu dnešního Polska. Ale je to ostrov. Nechávali se najímat od kohokoliv, proti komukoliv. Rozhodovali především a jen peníze. Byli pohané. Křesťanství odmítali. Ale to jim nevadilo, když si je najmuli za veliké peníze třeba křesťanský vlád, vládci k boji právě proti pohaňům a za peníze bojovali proti všem i proti vlastním pokrevním národům. Zároveň přepadávali všechny obchodní lodě, které svou ozbrojenou posádkou nepřevyšovaly jejich schopnosti. Obchodní lodě, které právě proti ním začaly sebou vozit silné vojenské oddíly, tak museli své zboží zdražit právě o částky nutné k ozbrojené posádce proti vikingským pirátům. Jomové ale nepřepadali jenom v lodě na moři a na řekách. Konali pustošivé nájezdy i na blízká města, až se nakonec norský král Magnus I. naštval. A roku 1043 proti Jómům poslal velmi silné vojsko, které je porazilo. Jejich pevnost dobilo a e, zrozbořilo a fakticky Jómy dílem pobilo a dílem naprosto rozprášilo, takže jako organizovaná skupina přestali existovat. A nakonec povídání o vikinzích zakončím u nás. Oni se totiž dostali až do raně středověkých Čech. Jestli si pamatujete, najména Tuna. A Gomon, kteří podle Kristiánovy legendy zavraždili svatou Ludmilu, tak to byli podle historiků také vikingové. A poslední poznámka. Na Pražském hradě byl archeologi odkryt hrob neznámého člověka. Nebyl z přemyslovského rodu. Podle antropologů to byl jakýsi neznámý, neměl žádné rysy přemyslovců nebo dalších rodů, ale přitom musel být natolik významný, že ho tam takhle pohřbili a podle artefaktů tam nalezených to byl vikingský válečník a byl pohřben právě na Praském hradě, takže byl zřejmě velmi, ale velmi významný. A teď se dostávám do období vrcholného středověku. V něm evropské země neprovozují příliš mořepravbu do vzdálených zemí. Důvodem je vysoká nákladnost a malé technické vybavení, které snižovalo pravděpodobnost úspěchu a tudíž návratnost vynaložených prostředků. Ta středověká Evropa zkrátka velmi dobře uvažovala ekonomicky. Moře plavbu moře tehdy realizovala pouze Itálie v poměrně dobře zmapovaných vodách celozemního a Černého moře. A potom také Hanza. To byl svazek převážně německých obchodních měst, jejíž kupci provozovali dálkový obchod. Hanza byla založena v polovině 12. století a fungovala dlouho, celých 500 let, tedy až do 17. století. Zpočátku byla zcela ovládána řádem německých rytířů a v průběhu let v podstatě uzurpovala obchod na různých místech Evropy. Ponejnice však na severu a východě poblíž Balského moře. V této době se mořské geografické objevy nekonaly, pouze pozemní. A to díky křižáckým výpravám. Teprve ve druhé polovině 15. století se začal zájem o dálkové námořní plavby oživovat. Příčin bylo několik. Tou první příčinou zvýšeného zájmu byli Turci. Ti si totiž vybudovali válečné loďstvo, velmi silné. A v roce 1453 pomoři, pomoři přepadli a dobili Konstantinopol, čím skončila Byzantská říše. A najednou bylo v této oblasti pro evropské země po jakémkoliv obchodu. Turci si vystačili sami. Druhou příčinou byl nedostatek zlata a stříbra v Evropě, což byla tehdy jediná platidla. Třetí příčinou byl fakt, že kde si daleko v zemi jejich jméno ani mnozí neuměli vyslovit, byl vynalezen střelný prach. Někteří dobrodruzi, kteří se do Číny na vlastní triko vypravili, přivezli vzorky a ukázali, co všechno střelný prach dokáže. A tak nastal po něm hlad. A poslední příčina rozvoje mořeplavby byla ta, že mnozí panovníci si začali uvědomovat, že jejich vlastní zdroje, jsou na samotném vrcholu a nestačí, že bude potřeba získávat další území. Zrodila se myšlenka kolonizace, novodobá kolonizace. A přispělo k tomu kolonizace, fénická, kartaginská, řemsk, řecká i římská. A tam, jak víme, byla dálková moře plavba nezbytná. Protože na rozdíl od těch starověkých kolonizátorů, ti šli dál. Teprve na skonku středověku, kdy se vyvinula námořní technika, včetně navigace, začínají dálkovou mořeplavbu podporovat evropské země, zejména Portugalsko a Španělsko. Obě země měly až do 13. století velké potíže s potlačováním maurské invaze. Tudíž jim nezbýval ani čas, ale ani prostředky na rozvoj mořeplavby, natož na její státní podporu. Teprve po vítězné bitvě s Maury u Las Navas de Tolosa v roce 1212 došlo k významnému obratu v bojích s arabskými, povětšinou berberskými muslimy a nastalo jejich rychlé vytlačování Maurů z obou zemí a docházelo v nich k pozvolnému rozvoji hospodářství, jak tedy ve Španělsku, tak v Portugalsku, ale i techniky, včetně té námořní, a to na takovou úroveň, která by umožňovala uskutečňovat dalekosáhlé plány zámořských plaveb. Na stole se otázka, jak a proč si tehdy panovníci přímorských, přímorských států uvědomili, jaký dalekosáhlý význam pro ně budou mít dálkové námořní plavby. Bylo to tímhle. V roce 1411 uzavřelo Portugalsko dočasně mír s Kastýlí, španělskou Kastýlí, svým odvěkým nepřítelem, Což byla sice událost nepříliš významná, ovšem tento mír umožnil Portugalsku obrátit své vojenské cíle jinám. A to na severoafrické maurské město Ceutu. Vybudovali válečné loďstvo a roku 1415 se tam vylodili a tu město dobili. Sice tam nevydrželi dlouho, maurové město opět získali zpět, ale i za tu poměrně krátkou dobu svého okupování Ceuty Portugalci pochopili, že Afrika je kontinent bohatý na tehdy hodně žádavou slonovinu, zlato, ale i na jiné velmi významné obchodní komodity. A jelikož Maurové neumožňovali dostat se k africkému bohatství souhozemskou cestou, museli se Portugalci vydat dobývat či spíše kolonizovat Afriku jinou cestou. Po moři. Toto velmi dobře pochopil i třetí syn portugalského krále Jana I. Velmi známý princ Jindřich zvaný Mořeplavec. Je přitom velmi zajímavé, že tento muž se nikdy v životě ani jednou neplavil po moři. Ani neuměl plavat. To byl totiž velmi těžkou formou mořské nemoci, která se projevila tak, že když jednou šel na tu dálkově vypravovanou vypravovanou loď, byla to karavela, tak málem zemřel z toho, jak se kolíbala na vlnách, zemřel z toho málem, jakou těžkou mořskou nemoc dostal. Ale přesto naschromážil značné množství geografických znalostí právě od námořníků, kteří mu je museli přinášet a hlásit. Stejně jako vědomosti, protože byl velmi zvídavý, o nejnovějších objevech co se týče námořní techniky výstavby lodí a navigace. A hlavně, byl to právě Jindřich Mozepl Mořeplavec, kdo pro dálkovou námořní plavbu otevřel královskou pokladnu a začal organizovat a taky platit objevitelské plavby. A tak na jeho poput byl v roku 1433 obeplut poprvé Miss Bojador, ležící na atlantském, atlantickém pobřeží západní Afriky, o něm se tehdy do té doby věřilo, že ten, kdo jej obepluje, zahyne horkem. No a nyní se ukázalo, že námořníci to obepluli a nezahynuli. Tím padl jeden z mítů. A námořníci se přestali dálkových plaveb obávat a samozřejmě se uskutečňovaly další a další objevitelské plavby. A již od poloviny 15. století se Portugalcům plavby do Afriky začaly i finančně vyplácet. Pak v roce 1460 Jindřich Muzeplavec zemřel a námořní kapitáni, rejdaři, obchodníci se obávali, že jeho smrti skončí i státní podpora dálkových plaveb, ale nestalo se tak. I královský dvůr portugalský pochopil výhodnost těchto plaveb a jejich finanční přínos. A tak podpora námořníků trvala i po smrti Jindřicha Mořeplavce. Tehdy se portugalští vládci ukájili nadějí, že brzy dosáhnou i jižního cípu Afriky a otevřou si s tím cestu do legendárně bohaté Indie, o které přinesly informace především suchozemští testovatele. Dokonce i papeži, byl jim v té době Kalixtus III., to leželo v hlavě, a v roce 1456 vydal bulu, ve které potvrdil vahou svého papežského stolce, že Portugalci mají přednostní právo na objevení námořní cesty do Indie. Dálková námořní plavba tak měla volné pole působnosti. Ovšem, pak se opět rozezněly válečné bubny a námořníci se museli věnovat něčemu naprosto jinému, a to válce neboť od roku 1475 do roku 1479 trvala další z četných válek z Kastýlí. A tak k objevení bájného misu došlo až v roce 1488 výpravou pod vedením zkušeného námořníka Bartolomea Diaze. A vy, naši posluchači, již ještě tušíte, o jaký bájný mis se jednalo. Samozřejmě o mis Dobré naděje, který byl takto pojmenován portugalským králem Janem III. Bartolomeo Dias totiž mis původně pojmenoval bouřlivý mis. Neboť platí dodnes, že kolem tohoto nejjižnějšího výběžku afrického kontinentu panuje většinou velmi nepříznivé počasí, časté bouře, vysokozvednuté vlny až s bouřlivým větrem. A to vše je u, okolo, úplavby, plavby okolo tohoto misu naprosto normální. Takže proto tedy ho by Dias, Bartolomeo Dias, pomenoval bouřlivý, jenomže král měl jiný názor, jako mis dobré naděje, že to je dobrá naděje na objevení cesty do bohaté Indie. A jinak kapitán Bartolomeo Dios, mimochodem ač Portugalec, tak jeho socha jako prvního obepluvšího miz dobré naděje je umístěna i v Londýně. Je velmi zajímavou postavou. A tak se u něho zastavím a povíme si o něm pár podrobností. Tak ona, ta Diazovic rodina, byla vůbec slavná mořeplavecká rodina. Vždyť jeho předkové a příbuzní jako první objevili, jak jsem říkal, ten mis Bajador a také objevili zelený mis na pobřeží západní Afriky. Ale o osudech a životě Bartolomea a Diaze si povíme opět až za týden v neděli ve stejnou dobu, kdy bude tento cyklus pokračovat svou druhou částí.